Dobrý. To se nezapomeň, že na lidi hrajeme, jo? Dobro. Jo. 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 Pokud to zase se skorou pauze, no. Až vy u toho třeba, když někde, kde bude, a to má nějakový, ale... Ej, ty si bych hlad na ní ještě... Můžeš teda vypnout aspoň kotka, nebo aby ti hlad ještě... Já nevím, já nevím, já můžu jenom Airbnb. Já nevím. Já. A dobře myslíš mě? A v druhé řady se může všechno, a pak už se může všechno, kromě Orbital Výsatu, jo? Jo, třeba. Ne, Jojvičko, si nemůžeš dát z první řad jenom RCXD, to autíčko, a pak už všechno kromě Orbital Výsatu, jo? Je. Jo, toto si tam hoď, toto používá každý od nás, všichni to používají tady ty, jo? Dobrý. Pojďme hoší. Jo, a zvy jo, u toho jako třeba, bude tam. Pojďte kluci. Teď jim dáme. Hlavně už dočasná, jsem se nevím. Ne, že se bež bá, bež ticho. Nekoukám, že já nekoukám. Na prvé. Kristi, co to je, sakra? No, Kristián mě tady sere, gospodinák nějaké... No tak ať toho nechám, mu řekni, ať toho nechám, ne? A to, jo, pojď se, ne? Ty si nebuď nervózní, co to je, ať bohatý. Čekaj mi, ročkej. Co to, ať bohatý bez těch silnějších článků, takže... Takže nám už ani nevím, co to je. Ať ten český, už jsme žádnou... Aďo. Jo, slyším to všechny, neboj. Žem, kuci. Pojď ne, pojďte. Ale spoustry kvíc, hej, spoustry kvíc, jo, kvíci, spoustry. Jo, sorry, zavstvím. Takže si máme vymazat to, bych jo, kvíci, kvíci, máme expert. To je pravda. Tak, jo, já si to, vy, odbavíte, vymažte to. Podo, hoď si tam jenom... Aj boh, protože to je, ať jsme, jak aj boh, to tam hodně, no. Krysy, aj boh napiš. Díky. Roman. Roman, já si tam, jo. Kej má zbraně. Pojďme, pojďme, pojďme. Máte kasety, dobrý, pojďme, kusí, pojďme. Aj boh je ready. Pojďme, vítá se ti bude vysnul. Aďo, čím to bych zaběhlo? Tá, pojďme. Když bude tak, tak budem přihlášovat něco. Když bude tak, tak budem přihlášovat něco. Ty se rozdobuje svojí vysoukou, nevím, ty zapíjí vysoukou na to, na kůl, jo? Zapínáme skill, pojďte. Zapíjí si svojí vysoukou, chvíle. Pojď na kusy. Miro. Hej, bacha, ale bohatší, jo. Hej, ale Kristof není dobrý, je horší jak IPC, jo. Takže v klidu. Jo. To vím taky. Doni, ty jsi výborně až hej, pochopil moji. Je okno. Pojďte tam. Ty vole. Hej, zprava, nevadí, pojď se tam nedat. Vyzvádí mě přijdu, pojďte tam, pojďte tam z vyšších stran, pojďte tam. Dobře. To je... Mám druhý pokrytý. Pojďte tam! Pojďme! Pojďte tam, pečka! Já jdu tam. Na svou pojď. Musíme to vám co nejdou podržet, ne? Na kili se nehraje teďka, na držení. A pojďte, sakra. Mám do vyšších stran. Enemy with weapon! Jo, nemá, pojď na další, na to prce, jeden tu zůstává, další jdou! Další tam baráčku! Pojďte tam! Hostiles have the hard point. Pojďme, dělejte! Dobře, kluci, výborně, trafika! A, držte to! Já dvě
Ty vole, to je Yoshi, já jsem tam ruku. Děkuji. Prohrajem, ty vole. Vezměte si ty pozice, já tady zůstanu. Já bych se na ní rád dostal. Já si to rastím. Jo, velmi já řbu, já jsem nervní. Bartek, to z té pozice, kterou chceš, to kraje těžkým kilometrem, takže tam už je plno. Další je voce vzadu. Ano. Jdu tam. Hardpoint identified. Jasně. Ty vole, to je tam kontu. Acha, no hop. Dobře, pojď sejte, choď na hardpointy. Ty vole. No, tak to je fakt super. Ne, neprohráli. Hraj, prosím tě, vedem, vole. Bacha, jdu, to už dva. Tam se mi je, tam. Krásný je, kluci. Jo, já se dávám. Další! Tady si ani ne. Ticho. Jo. Tady... Další hardpo. Jděte ven už, ale. Další hardpo. Mám tam. Už je tam, Dobrý. Dobrý, držte to. Trofiku, hoďte svým trofiku, jo, ne, oni to tam dobře berou tím okem. Vole, mě to zase nekryl, okno. No jo, protože oni tam, já jsem tam nešel, oni tam milí, smohně. Tady! Granát, hoďte ten trofiku, sakra! Já nemám! Tak to strašně, já mám, je tady. Tak to, proč to tam neházíš, kurva? To jsou chyby kluci toto, ty chyby nás budou stát. Dělejte, pojďte. Kryjte okno, hej okno. A ty další vnitři. Já už. Hej, já nemám tropchynu už. Jinou lidi tu nože to je bar treka, to nevím, proč má jenom, proč má... To jedno, on má jen jednu sekundu. Nevím, proč má jenom, proč má jenom skorostí. Dobrý. Vole, co to tam? Dobře. Pojďme tam trofiny tam ještě. Mám, chabacha. Dobře. Ty vole, tam je centrinu. Ty vole. Já tu centrinu jdu vykempit těžkým kulákem. Vole, dobrý, pojďme. Pojďte kuci. Ty vole. Vente si teď si to, jak jsem ukazoval. Vente. Ale ti si policajte, vole. Mě nedával, že já už ten dýcha, já jsem nikomu zabil. Pojďte se zabil, ale mám to upíči. Pojďte se, mone. Do hardpointu, vlezte tam! No tak, ale šup! No, drž to krásně, policajte. Cože? No, museli vybrat tu nejhorší mapu, ty jo. To jsme nevybrali my, ani nikdo jiný, to je prostě... Jdíte další, vedle tohoto. Já tam už jdu. Já tam jdu. Jdi tam, já vezmu si tady pozici. Jdi tam, vlož tam! Krása. Já nevěděl, jestli tam ještě někde kolem mě granulí.
Vemte si pozice, jak jsem ukazoval. No jasně, naspěj se přede mě, Kristofre, fakt. No sorry, tak sorry. Cože? Jdete tam. Jdete tam, muši. To jsem píšil, že jsi dáš přístavu tam asi dělá. Ty vole, mají tam tropinu. Vole, ty nás tlačí. Pojďme rychle, rychle. Pojďme ještě 15 sekund, aspoň, pojďme ještě. Pojďte na další píšu, pojďte na další. Kde je to další? Tam musím barátku zadní hodinu. Dějte, ten další. Mám všechny tři. Je Bartek. Jde tam Vicky, bacha. Už ne. Běžte tam. Hej, dejte, se každý tam ty peníze, pojďte do toho. A to je to nemá. Ne, já tam jsem. Ok. Bartek, zdrž to tam. To držím. Dacha, Kristofer. Jo, je to tady si svý, jo. Pojďte už do dalšího, jeden zůstává, další do dalšího. Do prdele! To je jedno, pojďme další, pojď. A nedívejte se do ten Bartek. Nedívej se, oni to nějak vyčaru. A prosím si ten pichy, hoď. Jo, počkej, už ho mám. Pojď na to okno, tady jsem, tak. A pojď tak, to poházejte, dobře. Kašlete na okna. Jenom se tam dívejte a čekujte, až tam budu rozkouhat. Bacha, jde tam kvalitní. Hej! Nepíš si ten štít při mě. No, dobře, ne, dobrý, jenom jsem to špatně. Nevadí. Ty vole, teď se tam nedostanem, ale. Proč ne? Dostanem. Máte to? Nemáte. Ne. Pojďme tam, rychle, už prohráváme. Ale... Ahoj. Jsou na hitování, jsou rudí. Pojďte. Je sorry. Máme to, pojďme. To mám to. Pojďte na další. Ne, tak si to mělo říkáš, že to je ještě. Kuci, pojďte tam. To prdele, jak mě viděl. Ale já ho znamená, že jsem byl každý zemlou. Na finšinu, bacha. Pojď po srdině. To by to mělo vstát, protože 15 strašně. Prdele, to je ani... Rychle. To nechýneš. Agents, mission profile has not been achieved. RTB for retasking. Pojď, dneska se bude
Ne, já už dneska jsem měl na ty kamická, že když to, tak hlasujte. Počkej, no, co, Roman? Už jsem hlasil, Roman. Kdy? To je, můžeme hlasovat. Čekejte, čekejte, já se vám na pět. No pane, hlasoval jsem do Tiborga. Hlasoval jsem dobře trénovat, tak mě prostičovali denu denně, tyjo. Jo, ty si vlajky, to jsme procvičovali dvě bar, to je... Jo, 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 dobrý, můžem. Hele, to teď jsme procvičovali. Možná to bude, bo slyšeli mě na to, co jde to mít dělat můj klid, jo. A nebojte říkat, že třeba píšte u horečku a tak, jo. Ty mě šel po ten most, jo, no. Největší prdel, bo. Jo, jo, počkej. Defend the objectives. Asi dělám zprávu, takže to nemůžu. Back down, it's a draw. No, ale rychle, to je jen budu hrát. A já když už se nedat kvůli, protože jsem už dělal update tam jiná. A kvůra, a kvůra. Vecek, počkej, já ho a to bude zlo. Pojďme, hoši, pojďme, co zostalo? Zostalo. Ne. A do pekla. Ono, ne. Adame, ještě si nemají zítra? Ne, až v neděli pak v 6 stáhat video. Hej, já to můžu hrát, aspoň ten, něco. To necháme ty kapazitským, jo, pichy. Sorry, ale to dobře. Necháme to. Jo, jo. Jo, ty pak si asi zahraješ proti rád, zás, jo, jako. Ale necháme pozivským, ať si taky zahraje, on teďka dlouho nehrál, takže. V klidu, pichy, pojď zpátky, počkejte si na chybu, počkejte si na chybu, v klidu. No počkej. Oni musí zautočit, my ne. Takže v klidu. V klidu. Ty si řekni, jak budeš u Bčka, jo? Jo, už tam jsem. To je vážný. Ty vole. Neutoč, neutoč, bude Bartek mý, zatím tam je v klidu, čas. Jo, a počkáme si, jak oni zautočí. Já jsem se chtěl obejít, víš jak? To nehrá. No, zůstaň tady podle, jedinej, na A. Nebo jak jí hej, zůstaň jedinej na A, podle a se stánu na to B. OK. Enemy spotted! Poor effort. Get ready for the next round. Switching sides. Search and destroy. Po den, po do Ačko. Jako pocery, ale já jsem takový jako nervózní strašně. Který si nebuď. Zhoršuje to. Nebuď, hraj úplně v klidu, já tak taky hraju. Čekejte. Jeden můj hned tady k tomu žebříku. A trénám, kdyby šli na záda. Jo. Já to jdu bolsnout, ne? Plantuj. Ano. Plantuj. Teď. Plantuj. Kryl od jejich spawnu. Počekám, pojď, já to nebudu vink.
A půjde tam kryt záda. Poldo, kryt záda, Poldo, záda. Ty za... Krysy, ty jenom zastupuješ, kdo umře, jo? Ne, Krysy, ty kryt střed se mnou. Jo. Hezky půjde, krásně. Hej, hej! Krysy, nevybíhej! Krysy, zádu dva, zádu dva! No, oni jim to říkám. Poldo, záda, kryj, honem. Poor effort. Get ready for the next round. Switching sides. Search and destroy. Nominai. Hej, pojďte všichni, dva na B, já a ty si jdem na ABčko, vyzvazíte na Ačko, pročistí to, jo? A skvědu, jen tam tak čekejte na jejich útok. Až oni prostě vyjedou, jo? Tak my musíme jakože spolu postupovat, jakože my útočíme, ale my se jen tak skvědečku, jakože ne hned hrrr. Jdou na Sundaj, to je jakože u nich normální label, že jo, ale... No to je to. Jo, oni čekají na to, jako my uděláme hrrr, že? No právě. Pojď plantí ne, Bčko, pojď plantí Bčko, vole. Můžu dát teď. Mám kvalitního. Teď nás nikdo nemá sundat jako last killera. Mám, pojďme tam. Dobře, Bartek. Pojďme, pojďme, plantuju. Chrýmí někdo. Vole, ty zase zezadu, vole. Mám, Kristofra. Ty zezadu. Ty vole. We lost that round, but it's not over yet. Stop them. Drop them! Support! Switching sides. Search and destroy. Protect the objective. Mě na Bčko, Poldo. Ne, ale já se... Oni budou myslet, že půjdeme Ačko, Ačko. Ačko. Mě na plánu Ačko. Policaj se hezky si krynu záda, pojď tam zase, jo? Ale někam jinam si tady klikni, ač ne... No, když říkám, klikni si někam jinam, ať nevědí přesně kudy. To jsem rozhodně nervózní. Tady je granát, kryl ze středu, smuk na plant, dej ty zběhní, kry si plantuj, teď. Kryl od nich. Kryl ze středu. Půlka, tři čtvrtě, a toho. Ano, kterou ti škrom, taky se s tebou přestřed. No, abyš na druhou stranu. Poldo, kdy záda. Od toho kraje. Jo? Poldo. Jana. Jo. Krása, krása. Dobrý. Krása, Krysi. Krása, Krysi. Hezky. Jo, válíte. A, kupa. Ty vole, už bylo úplně nahytovali. Krása. Úplně. Poor effort. Get ready for the next round. Jo, that's the rule, he said. Just yeah. Switching operation ready point. Search and destroy. A pak bude ještě... Uklidni se, píši, uklidni se, nebuď nervý. To je ještě objectives. Klid. Klid. Já jsem úplně nervní, bo mě byl... srdce, vole, 200 tetů za hodinu, bo. Šiš, čas je nervní. Za hodinu, 200? Těma, to zemřeš, bo. Jo, no. To je málo. Za minutu. Ne, to zpátky, zpátky. Píši, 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 to dostal. Hey, I got that bomb throw. Gun down. Bomb carrier down. Mission clock about to expire. Step up. No, to má tím nejtěžší život, ty vole. Plantí to.
skrýně. To je tě, co budu moct. Dobře. You are all for the mates. You must succeed. We lost that round, but it's not over yet. Stop them. Half time. Search and destroy. Destroy the objectives. Charges acquired. No, máte pravdu, máme ho pokrytý. Ježišmarja, já jsem až tak nervní, že já i ty granáty. Kam jdeš? Já mu to vždy říkala Bčko, sorry, sorry, sorry. Pojďte. Plán, házej. Dva střed, jeden záda a já krylo odej spawnu. Je tam Krysy, jo? Krásná foto. Bartek je tu Krysy. Záda, pojďte. Krysy, jak tam záda? Nesmí proběhnout Krysy. Krásně! Dabu! To je tři! Zabavo! Nezabíjej ho, Krysy, zabavuj! Beli, půjde ti tudy, nezabíjej ho, zkus se vrát body. Kurva! Nezabíjej ho, jo? Zabav ho! A zdrhej, zdrhej! Jo! Zdrhej, zdrhej! Teďka máme body na bombu, dívej! Zdrhej za bombu! Get ready for the next round. To je muzika lepší, milá. To je muzika lepší, milá. No, bude to dobré, co to bylo. Switching sides. Čivo. Search and destroy. Prohraje za THC zrovna. No, no, no. To je jo, akorát, že neodešel, protože jsme opět, protože nás by nám úplně nadával v chapter flaku, jsme prohráli. Tam se pojď bude nás měsíčně platit tisíc, co to na internet, nebo jsem to slyšel, kdo mi to říká, už tady. Už jdu po nás, už tady házde okol každý, pak. Já tak já už jdu. Ale pojď to bude tisíc, co tam neslyšel. Já nevím, jest, to chtěl. Ne, vole. Ty vole. Tak na oni jsou zakempení stejně jak my. Oni jsou nádherně labure. Dobře, Bartek, si? To jsem zapíšný zabýval. Ještěpečku. On se tě obejde, on se tě obejde. Bomb has been fired. Kvaličák, kámo. Jako vykni si ho, vole. Kurda. Jedna na jedna. On nemá počko. We lost that round, but it's not over yet. Stop them. Switching operation ready point. Search and destroy.
Protect the objective. Já jdu střelem, Poldo, jdem B. Já jdu střelem. Ty si nezběhni tam, jo? Zalez tady na krajček. No, kdy si zalez? Běžel od krajů, od rohů. Na mě ber to, prosím tě, fakt nemůžu. Ale na to, že špeček byl už. Špeček to má vždycky jen týku, je to přijde. Že tam ten se tam lagnil sám, že jen týku a byl šeklen, to je tady na to. Switching sides. Search and destroy. Hej, na Bčku jim to nejde, takže půjdou na Ačko. No právě, že na Ačku jim to jde. No přesně, hej. Teda na Ačku jim to jde, takže nepůjdou na Bčko. No právě, že naopak. Oni ví, že tady chodíme furt. Ježíš, ten neřeš prostě. Poši, já je tady odlákám a já tady budu jakože střílet a vy tam půjdete plantnout. No, to byste si musel píšit přežít, jo. Ještě to nedává. Clock about to expire. Step up. We got the bomb. Nevadí. Tady jde nožík, je to mě píšený. Pojďme. Ne, já bych to replantoval. Já. Má dělat, že? Teďka bez za ním. Bomb online. No, to bude, protože nebude špečku. Jdou dolů, ale. Tak tři byli naživu, že to bychom možná ani nedali. Ty kolik už má diamanty? Well fought. Get ready for the next round. Switching operation ready point. Search and destroy. Nebudu to dělat, když bylo, že je to 4-5, jo? No, tak jako jo. Tak ale dívej se, teďka se musíme snažit, nechoďte moc dopředu. Jo, nechoď to tam. Hoši Bčko. Hodně, jdu tam hodně toho smouka. Já ne. Takže oni. Já určitě ne. No, tak jde na to, bo. Nechoď ty tam! Nejdu. Ten tam nará. Mám musím dát Kristofra, já vím, kde je. Vidíte, já jsem říkal, že vím, kde je. A už se povědělej. No, tak nevadí, ale tak... Třeba čo to dáme. Agents, mission profile has not been achieved. RTB for retasking.
Pro jaký jsi hlasoval, kam jsi hlasoval, Žiro? Keyboard a Dragon, nějak to. No, ten keyboard ten na Xboxu to mají všichni, ty vole, keyboarda. Že jsem to předtím, že najednou jsem byl v lobby sám, nevím, co se dostalo. Já jsem nevím, co to bylo. Jo, já jsem to řekl, udělej update. Hej, co to je na tom capture flag? Na mapu. Čau, čau. Čus. Takže Eyeball vede 2-0. Počkej, jde za mapu, Miro. Lobby. Jo, dáme. Pojďte k nám pojď site a Chrissy. Hej, Lukina, ještě chvilku jdi pryč, kvíš, Lukina. Tak dáme, pokycáme potom, Lukina. Ty si pojď za náma hraješ, vole. Já nevím, ten mužský ten ty jsi tam svůj. Pozvěj si taky hraješ, ty jsi taky. A pozvěte Vicky. A kdo nehraje? Spečo, nebo kdo nehraje? No, Spečo. Luky, že tady nehraje, nebo to nemá to bude Luky pryč. Bartek, pojď mu. Hej, Luky, aby byl ten... A tady Luky ne. Ne. Já bych neměl potom nikdo problémy, že Rafaelní tady byly nesprávěm a ne, to nehoří. A to nehoří, když jsou naši soupeři. Ale jo, tak. Počkej, Vicky, nemáme Vicky Ouse. To je dobře. Tak, to bych čekal, tak přijete má za jedno. No, nemusíte. Jako oba dva týmy šli jednu bombu. Dej to bylo dobrý, dej! Poč, Miro, on jenom vypl a zapne Black Ops, on už ho zapínal, jo? Dej! No, to dej, je prostě smůlu. Dej, jak jsi říkal, až to klasika pomyslejte, to má nejlepší. Haha. Klasika podle. Já si je mutnu už a... Já taky všichni se prohodu tam. Pozo. Pozo. Jako nevím, ty si nevzpomeš, ty jo. Buď mě, jo. Buď mi se, já tě... Pozo. Počkej, nezapnej, Miro. Nezapnej. Ještě to nezapnej. Dobré bránit, Vicky, teda. Dva schopní lidi, kteří ubrání vlajku. Ale... Počkej, co Poldo? Můžeme. Jo. Počkej, jo, můžeme, dobrý, můžeme. Ne, teď nemůžu. To je daleko, že nemám harpo. Ne, teď nemůžu. Nemám flakas, ale mám dobrý. To je bytka v máčení. To ne. Budem se střídat. Chápeš, ty a policaj první, ty a policaj první, já s Chrisem jdem do útoku. A pak já s Chrisem, chápeš? Jaká zbraň, a tam jo, pozdra, takže jenom bráň, jo. Jo. A tam se jde rychle. Jo, čumkám, a já budu... Sorry. Já budu tady tak. Kluci, dáme jednu vlajku, jednu vyberem a pak jenom bráníme. Stačí to. Get
Tady mám to lepší. Kluci, stačí jeden bod blbej. Jo. A pak celou dobu jen bránit. Ano, to je vlastně první. Jo, pojď, utíkej. Neukajem, krejem. Pojď. Bacha, krej se ze dvou stran. Jo, jde bránit, všichni pojďte do obrany. Vlastně to lák. Je červený tu velikové mocnou hlavu. Dáme dobře, že to vykryl. Je někdo do obrany. Oni mě budou bránit. Mrdete? No ty vole, oni tak pojď dobré, oni mě bránilo teďka, chápeš to? A my jdou tak hod? Jo. Oni mě bránilo. Jsi jich prava. Oni to mají dobře vymyšlené, oni prostě chtěli dát jenom jednu vlajku a pak to budou bránit. Jsou boreční. Ty budou... Jsou... Boreční. Jo, tak nikdo nebrání, jo? No však oni taky nebudou točit, víš? Oni jenom budou chápat to tempit. Jo, však to. V tom se nedostanem, bo. Vyčištíme brzo. Ty zároveň si mě to každou super, to fajn, bro, tak... To se nedákám. Když to je ten kula, co už to je. Target fajn, bro, no, target fajn, bro. Ty vole, jsi tam jak pracat. Někdo obranu radši, někdo obranu. Proč? Na chvilku. A na co na chvilku? Ne. Ty řekneš na chvilku, ty, to je logika. Na chvilku na obranu. Dobře, dobře, pažíku. Tak. No, a vlajku! Dobře. Get out of the move! Ne, ale ještě ne, rychle, no, rychle, nech to, ale nebude rychle, dej to, dobře, jo, počkej, dal jsem tripet, jo, teďka budu útočit, jo, a kdo ti to tam donesl? Já to tam donesl. Já jsem to ještě pokusil. Mám zůstat obraně? Jo. Pojďme. Čiž neutočí. To už ubráníme teďka. We dropped their flag. Enemies down. RTXD ready for deployment. Ne, proč máš pistej to může? Kolik? A jo, tady taky chrát. No. Čau, dobrý. A můžu snad? A proč? Nehraj, kde jsem? To jde vyrovnali. Jo. To je nečekal, kdy. Shut up. Half time. Capture the flag.
Kámen do centru. Pojďme, chala. Nehledíš. Tak? Já nevím, já už jsem pryč. Krysi, čekej, neutoč, neutoč. Čekej. No, no. Jdu ti záda. Můžem? Počkej. Můžem? Ještě ne. Pojď. Za autem je na, u nás Poldo. Zahaj, skryti do prdky, to moje! Zavědni doprava, kryti zpátky! Ty vole. Nevadí, pojďme. Pojďme. Když jsem až tam teda nikdo tam nedal. Půjde rukouří, já se tam nechci zničit, ani by mě zabila. Teď se nedá bránit, tady toto je strašně blbá strana. Pojďme. To je raketové. Oka. Já můžu jenom asi těm, to uskudu. Pojďte. Ne, hej, on se zapojil. Pod vody. Asi ano. Nemůžem. Teďka, kdyby to vypil. Mě brání. Mám jít do útoku. Pod vody. Nechceme. Já jsem se vám zapomněl, jak to bylo. Nechceme. Pojď. Kdo to na začátku? Jo, dobře. Koši, dívejte, co mám. Vlajku. Pojďme krejt. Neboj. Prostě. Dělejte, vlajku vrce. Máme hlavně, že máme... Já jsem přijel tam je dobou. Tak teď jsem ho neviděl. To jsem obstaral. Ty vole! Oh. A to mi máš jeho, dobře ty. Já vraťte se, jeden radši. Já tam pustím ten helskou na té mapě. Já taky. Takový buk. To je hodně důl. Dobře, Adame. To chceš jim do útoku. Jo, už máme obranu. Ale jeden tam zůstane. Já tam jsem. Ale ty jsi mnohol, že hej, pozorové, to bojka, hej! Dostali se tam! Já jsem přes tu... Dělej! Zkus to zebrat, zkus to. Zebrat, jdi tam. Zkuste to zebrat, kluci, Já to probíhám! Check your timeline. Gun down! Cover! Dva! Jde mě! Má to! Má to! Jo, píči, to strany! Single shot!
flag. Stand down. Tam zrmal, kurva. No ty vole. Wow. No to bude vlastně, je další round, tak dodá nějaký lepší čas. Vlastně dodá první bol, tak se tomu bude čas. Já jdu do otoku. Já jdu do otoku, já to tady spíším. Ale já si rozbiju auto, jo? Pozor, hej. Bartek, pozor, já si rozbiju auto, protože oni pak hodí granát, vole. Počkej, tropí. Ty spíším to zleva, já to piju odsuď. Sakra. Už jsou tady, Jadio. O, Christopher. Ty vole, už jsou tam u nás, Jadio, brat. Ne, ne, ne! Dobře. Dobře, Jadio. No, nebo, pojďte. Já mám skoro 19.90, 19.19 a Adama 20.20. Díky. Já nevím, když tady ty nikdo nedá ani bol, je těch 4 minut. Jak to bude dál, to taky nevím. Adame, pojď, provádíme skota, escort. Já ti to, já ti je, já nevím, já se těko jsem kraňák. Můžu být. Hej, jsou u nás. Down. Overtime. Capture the flag. Heavy gunner, základníka. Prosím vás, co si vem si to, kdyžsi! To ti nabízu, vem si to! A krej. Podo, kry levou, někdo pravou, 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 pravou. Jdu tam, jdu tam. Kryl, jdu tady na revu. A vedá mě ze středu. Your equipment has been destroyed. Yep, 29! Na naši! Pojď daj, boh. Wow, ten Bartek je hodně nesmrtelný a ty mají asi z pazierský nejlepší internet, vole. Boháči. Držte to už. Běžej tam. Běží tam, dobrý, už je to dobrý. Braňte všichni. Ježiš, já jsem nebyl moc blízko ještě. Dobrý, ty se vtedy! Levo, Kristi, levo! Levo! Čistý! Nikdo nežije, nikdo nežije doma! Ne! iPod 3.0! Není to doma, pod 10 vteřin. Je to doma. Nedaj, to nedaj, jde. Děkujeme se, to tam ani nedoběhnu, ani sem. Pojďte, skočte ven všichni, skočte se zabít. Tady pojďte. Jo. Mission failed. Já jsem už dělal jen, já jsem se lepší. Jenom Jemen, nic jiného. Jo.
jsme si to pak už jenom říkali zápase, co mám dělat. To viděl. Čau. Krásně se má. Jo. Hrál krásně. Hej, já tu být, já bych tak chtěl dohodnout, co za slovo a za nás zapas. Tak, díky, Miro, čau. Čau, buď jsi, dobrá hra. Čau, Miro.